opět vás vítáme u dalšího videoměsíčníku. V Šelerově sále zámku se uskutečnila veřejná diskuze o výstavbě Pražského okruhu za účasti ministra dopravy. Konkrétně úseku Březněves-Satalice. Celý záznam najdete na našem YouTube. 23. března byla jedinečná možnost návštěvy Čakovického vojenského bunkru z období druhé světové války při příležitosti 79. výročí bombardování Prahy. Více v následující reportáži. Na kraji Čakovic, nedaleko železničního přejezdu přes ulici k sedlišti, stojí nápadná kopule. Je to historický vojenský bunkr, který můžete normálně pozorovat jen zvenku. 23. března byl ale otevřen veřejnosti. Bunkr pochází z druhé světové války, konkrétně z roku 1943. Stavěla to civilní obrana tenkrát, ale podle německého vzoru, Němci to financovali. Je to bunkr, který je částečně zděnej, vršek je železobeton. Bunkr byl otevřen k 79. výročí takzvané Květné neděle, kdy došlo k náletu amerického letectva. Uvnitř stísněný zdí bunkru se nachází i malá výstava. Historické fotografie nebo cedule poskytují vhled do doby druhé světové války. Připomínky té doby ale najdeme i na plášti stavby. To tenkrát fungovalo jako vysílačka, vlastně úplně na vrchu je vidět ještě zbytek, takový trubka, tam prý byla anténa, vevnitř byla vysílačka a tady odtud se vysílaly nějaké zprávy. Bylo to podpora aviáckého letiště, kdyby náhodou se bombardovala avie, tady odtud prý se měly vést nějaký záchranný práce. Akce přilákala velké množství lidí. Její součástí byla i expozice vojenské techniky. Nadšenci, kteří vozidla renovovali, si dali velkou práci s tím, aby vypadala přesně tak, když brázdila bojiště druhé světové války. My jsme tady přijeli vystavit k tomu vojenskou techniku z druhé světové války, která osvobodovala se Plzeň v 45. roku. Tam je zajímavé tohle obrněné vozidlo, které je v podstatě vyvolené jako tank, má to kanon, dva kulomety, jsou tam posádka dva lidi. Tohle je zajímavé, to, že je to vyrobené v roce 43, je to druhý nejstarší dochovalý kus na světě a tak, jak je to označený, tak to v 45. přijelo do Plzně. Bunkr odkryli dobrovolníci před lety. Postupně provádějí drobnější opravy. Čakovická radnice pak zrevitalizovala jeho okolí a chce bunkr zachovat pro veřejnost a provést větší opravu. Pro seniory či jejich pečovatele, kteří potřebují pomoc v sociální oblasti, jsou tu bezplatné služby. V Čakovicích takových organizací působí mnoho a v reportáži si vybrané z nich přiblížíme. Jste senior, potřebujete pomoc a nevíte, na koho se obrátit, anebo se naopak o někoho takového staráte a je toho na vás prostě moc. Nově můžete využít bezplatných služeb Diakonie Praha, která umí poradit. Konzultace probíhají v klubu seniorů každé pondělí mezi 16. a 18. hodinou. Jsou to situace, kdy se člověk ocitne třeba z nemocnice nebo se mu zhorší zdravotní stav a vlastně potřebuje nějakou pomoc a neví, na koho se má obrátit, neví, jakým způsobem může požádat o příspěvek na péči, anebo ani samotní ti pečující neví, jakou mají podporu. Ta naše v uvozovkách malá městská část má 12 000 obyvatel a ten počet obyvatel pořád stoupá a s tím vlastně stoupá i počet lidí, kteří potřebují nějakým způsobem nasměrovat anebo pomoci. Proto jsme navázali spolupráci s Diakonií Praha. Kromě toho probíhají jednou měsíčně na tato témata přednášky. Každé první pondělí v měsíci v Šelerově sále zámku. Termíny a témata přednášek se dozvíte například v časopise U nás v Čakovicích nebo na webu městské části. Teď naposledy jsme měli třeba téma péče o člověka s demencí, nebo příště to bude na téma kompenzačních pomůcek pro seniory, nebo jak si usnadnit život v domácnosti. V budoucnu se všechny aktivity Diakonie Praha přesídlí do komunitního centra Sýpka. Kromě ní v městské části působí v podobné oblasti třeba také Český Červený kříž a nebo farní charita Čakovice. Co se týče oblasti sociálního poradenství, pomoci v sociální oblasti, ráda bych zde ještě zmínila farní charitu, která zde působí v čele s paní ředitelkou Aničkou Štajnovou. Z konkrétních činností, kterými se farní charita zabývá, bych zmínila například doučování dětí s nějakým způsobem znevýhodněných rodin,
provozování charitního šatníku a pomoc lidem v hmotné nouzi. Městská část Praha-Čakovice jako malá městská část nemá svůj vlastní sociální odbor, v tomto ohledu spadá pod Letňany. I tak se ale snaží pomoc nabídnout. Nebojte se proto si o ní říct. Zmíněné služby jsou tu pro vás. Novinky a zajímavosti z Čakovic a přilehlého okolí si shrneme v následujících zprávičkách. V Polabské ulici, v místě, kde je zóna s třicítkou, přibude nové měření rychlosti. Jde o součást boje proti porušování rychlostních limitů. Tématu už jsme se věnovali v jedné z našich předchozích reportáží. I letos dostanou čakovičtí jubilanti z řad seniorů od radnice dárkové karty do Globusu. Na poukázky v hodnotě 500 korun mají nárok seniori, kteří v letošním roce dosáhnou 75, 80 a více let. V dubnu se uskuteční už 24. ročník Čakovického festivalu sborového zpěvu, a to za finanční podpory radnice. V rámci akce pořádané pěveckým sborem Kamaráta Praha se uskuteční celkem 4 koncerty, a to ať už v Čakovickém kostele, anebo v Schillerově sále Čakovického zámku. V návaznosti na dříve provedené sklidnění rezidenčních oblastí přibudou další zóny s omezenou rychlostí. Jedná se prakticky o celý severovýchod Čakovic mezi Schillerovou a Cukrovarskou ulicí, samozřejmě vyjma hlavních komunikací. Maximální dovolená rychlost bude 30 km za hodinu a bude zakázán vjezd nákladním automobilům. Původní zábradlí na mostku přes Mratínský potok v Miškovicích už odvál čas. A tak se instaluje zábradlí nové, aby byla zajištěna bezpečnost chodců. Miškovičtí budou mít také v brzké době nové místo k odpočinku. Zákoutí s lavičkami s růžovými záhony vznikne v sousedství bytových domů a ulic Bendlova a na Kačence. Na den školství se na území Čakovic veřejnosti otevřelo celkem 9 školních budov. Kam všude jsme se mohli podívat? To vám přiblíží nadcházející reportáž. Čakovické školy měly opět možnost se po letech pauzy hromadně představit veřejnosti. 12. března proběhl Čakovický den školství, do kterého se zapojily všechna školská zařízení na území Čakovic. Středobodem celé akce byla pěší zóna v Jizerské ulici, kde bylo k dispozici pár stánků a třeba také skákací hrad. To hlavní ale byly jednotlivé školy a školky, které měly tento den pro veřejnost otevřené dveře. Celkem bylo otevřeno 9 budov. Jednou z nich byla například základní škola doktora Edvarda Beneše, kde probíhaly v pravidelných časech prohlídky. Škola patří mezi největší základní školy v Praze a při výuce v několika budovách klade velký důraz na moderní styl výuky a využití informačních technologií. Otevřena byla také další, tentokrát soukromá základní škola Livingston. Výuka tady je založena na partnerském vztahu učitele a žáka, kterých je ve třídě málo. Klade se důraz na samostatné myšlení a individuální přístup. Stejně tak bylo možné se podívat, jak to chodí třeba i v největší čakovické mateřské škole Čakovice 1 a mateřské škole fungující při základní škole v Cukrovarské ulici. Mozaiku doplnilo i čakovické gymnázium, které v dohledné době čeká na velkou přístavbu. Na závěr vám přinášíme rozhovor s ředitelem soukromé základní školy Livingston Martinem Holubem. Jak se studium na alternativní škole liší od studia na těch běžných? To a více se dozvíte právě teď. Dneska tady máme strašně zajímavého hosta a my ho vlastně nemáme tady, ale my jsme za ním museli přijít. A to konkrétně do základní školy Livingston tady v Čakovicích. Je to Martin Holub, ředitel. Dobrý den. Jsem strašně rád, že se nám podařilo sejít. A já to klidně na sebe prásknu. Já jsem na naší první schůzku nepřišel, pak jsem na ní zapomněl. A takže mě těší, že tady, že jste si udělal čas po druhé. Já se rovnou zeptám. Základní škola Livingston je soukromá základní škola. Když jsem sem přišel, tak jsem si všiml toho, že spoustu věcí tady funguje jinak na první pohled. Co to je? Jak vlastně funguje výuka? Funguje úplně podle vás úplně stejně jako v každý klasický státní nebo veřejný základní škole? Myslím si, že funguje způsobem, kterým by
měla fungovat na běžné základní škole, ale není to možný jak z hlediska průpravy pedagogů, tak z hlediska kapacity. My vlastně vzhledem k tomu, že tady máme málo dětí a spoustu pedagogů, tak si vlastně můžeme dovolit moderní didaktické metody, můžeme si dovolit věci, které by byly podle mě velice obtížné udělat na běžné základní škole. Co je konkrétně jinak ve smyslu, já když jsem sem přišel, tak jsem si všiml, že často si učitelé tykají ze žáky. Všichni si tady tykají. Co ještě funguje jiným způsobem? Na co vlastně kladete důraz? Kdybyste měl třeba vyjmenovat tři věci, ty hlavní, co je, ty rozdíly, tak to by mě zajímalo, co to je a proč možná. My máme z těch hlavních věcí, máme vyjmenovaných vlastně několik, máme je na stránkách. Jmenuje se to profil absolventa a je to vlastně smysl, ke kterému směřujeme a jak by měl ten absolvent vypadat na konci těch 9 let. A od toho vlastně dolů zpětně dáváme dohromady způsoby, jak se k tomu profilu dostat. Co se týče komunikace s dětma, tak především to stavíme na vzájemném respektu. Nevycházíme z toho, že nás děti musí poslouchat nebo musí respektovat, ale vlastně je naše práce, aby si náš respekt zasloužili. Zároveň my respektujeme je. A to hlavní, na co se zaměřujeme u nás, je rozvoj měkkých dovedností, komunikace, spolupráce. Není to tak, že mám tady vystudují děti, které budou hrozně sebevědomí, budou umět komunikovat, ale nebudou nic umět? Nebojí se toho rodiče? Bojí se toho spíš ty rodiče vlastně zvenku, kteří třeba nevědí, jak ten systém funguje. Důležitý je zamyslet se vlastně i nad tím, co znamená něco umět. Protože málo kdo z nás se asi vybaví, co mu řekli ve fyzice v 7. třídě. To znamená to, že to někdy uměl zreprodukovat, ještě neznamená, že z toho vlastně má nějakou dovednost. Samozřejmě, my vycházíme z českého rámcového vzdělávacího programu, to znamená, my tady máme standardy dané ministerstvem školství, které dokážeme naplnit. A ty dvě věci vlastně nejdou proti sobě. Ono se to vlastně zdá, že člověk řekne, tak buď rozvíjíme nějaké dovednosti, nebo rozvíjíme akademické dovednosti. Ale ono to tak úplně není, protože jednak rozvíjet akademické dovednosti jenom pro ty dovednosti, obzvlášť na úrovni základní školy, tak často přijde vniveč. Zároveň cokoliv v úzovkách tvrdýho se dá naučit i přes nějakou měkkou aktivitu. To znamená, že my můžeme vzít nějakou věc a udělat z toho skupinovou práci, kde ty děti se musí naučit dohodnout, mediovat, řídit ostatní, vzít si něco za úkol a tak dále. A je to vlastně platforma, na který oni se učí ten samý obsah, který by se učili tak, že by si učitel stoupnul před tabuli a říkal jim to. Samozřejmě, my v sobě všichni máme, a to jako učitelé, že jako když si stoupnu před tabuli a vyčerpám se, zapotím se a 40 minut jsem mluvil, tak je to perfektní hodina. Ale otázka je, co si z toho ty žáci berou. To znamená, my se snažíme neustále přesunovat to učení na ně a vymyslet každou tu hodinu tak, aby ty děti byly ty aktivní, aby když někdo bude stát za dveřma, aby slyšel mluvit je 80% času a 20% času mě, případně vůbec, a aby vlastně oni přebírali zodpovědnost za to učení. A to se vůbec to vůbec není protikladem, oproti tomu se něco naučit. Já myslím, že právě ta zrádnost toho, že máme pocit, že se něco učíme, když je to jako náročný, když se tam opakují data, jo, ale jak dlouho to vydrží takováhle vědomost. A na druhou stranu jde to nechat mluvit ty děti dlouhodobě, jako chtějí vždycky? Tak chtějí. Není to na nich úplně. Jde to, když se na to podívám čistě pedagogicky, tak pro mě je to vždycky otázka víc zadání a určitý jako asymetrie, kdy vlastně já pracuji jako pedagog nejvíc předtím, doma, před hodinou a tak dále. A pak, když je tam to provedení, tak by tam měli toho co nejvíc dělat děti. Jo, ale obvykle to probíhá opačně, že vlastně ten učitel tam přijde, přebere to slovo, totálně se vyšťaví, má možná pocit, že vlastně jakože se nadřel, tak to bylo, tak to mělo výsledek, ale vlastně tak to úplně vždycky není. A ještě jsem chtěl zmínit k tomu vlastně, co ty děti umí a neumí, s čím vylezou, tak já se na to vždycky dívám tak, že samozřejmě nepřipravujeme děti jenom do práce, ale obecně na život, ale když se podíváte na inzeráty na pracovní pozice, tak co se tam objevuje? Flexibilní, umí pracovat v týmu, umí se domluvit a tak dále. Neustále se objevují dokola ty samé věci. Málo kdy se tam objeví, výborně v 8. třídě dokázal zreprodukovat znalosti z biologie. Jo? Případně, když máme specifickou pozici, jasně, když je to IT,
bude tam něco s IT. Ale obvykle ty klíčové slova se pořád opakujou a jsou to nějaké dovednosti. Zajímal by mě příklad, schválně. Jedna z věcí, o kterých se dlouhodobě mluví, například, že vlastně v klasické, já to můžu říkat klasické základní školy, ale asi obavíme, tak, že se vlastně dlouhodobě neučí, nebo se tomu nevěnuje dostatečná pozornost, je třeba finanční gramotnost. Mm-hmm. Prostě to, jak děti, protože to často neumí ani dospělí, umí nakládat s penězi. Je to třeba něco, čemu se věnujete nějakým způsobem víc? Určitě. My vlastně v tom profilu absolventa, co jsem zmiňoval, tak jeden bod je finančně gramotný. My tady máme vlastně vyloženě finanční gramotnost jako velkou součást vlastně výuky, tak, aby nám protékala více předměty. To znamená, není to tak, že ji schováme někde jenom v matematice. A například teď jsme měli velikonoční jarmark a jedním z největších témat, vlastně škola to udělala tak, že dětem půjčila peníze, oni si za to nakoupili suroviny a pak vlastně z těch surovin něco vyráběli a pak to prodávali. A tam jednak vlastně učí se finanční gramotnost ve velmi přirozeném prostředí. Oni si musí spočítat, jak jim to musí vycházet, aby jim aspoň něco zbylo, nebo kolik jim má zbýt, jaká je odezva okolí na to, když ta cena je taková nebo taková. A plus samozřejmě, co teďka budou dělat s těma penězma, kterým z toho zbyly. To znamená, pro nás je to velký téma a snažíme se k tomu vést děti už vlastně teď, aby byly finanční. Ale jak říkáte, je to náročná otázka, protože je to i pro oříšek, i pro dospělí. Mm-hmm. Teď samozřejmě by mě zajímalo, je tady spoustu věcí jinak a teď by mě zajímalo, kolik se za to platí. Protože předpokládám, že to nebude zadarmo, když jste soukromá základní škola. Takže jenom zhruba. Jasně, školné teď na příští rok bude 195 tisíc na rok. Mm-hmm. A teď ještě poslední věc. Dostalo se ke mně, že vlastně základní škola Livingston už nebude jenom základní škola Livingston, ale i gymnázium. Co je na tom pravdy? Je to tak. Letos vlastně poprvé otevíráme gymnázium Livingston. Taky to bude tady v Čakovicích. A těch důvodů jsme proto měli několik. Jednak rádi bychom si nechali ty naše deváťáky ještě. Jednak situace se středníma školama, obzvlášť v Praze, je, řekl bych, až kritická. A jednak vlastně od mnoha rodičů jsme slyšeli, že by chtěli, aby ty děti pokračovaly někde, kde je podobná filozofie. To znamená, opět, jak jsem zmiňoval, ne důraz na výkon, respektující přístup, rozvoj měkkých dovedností a tak dále. To znamená, pro nás to bylo i signál, že vlastně zase nám vyrostla další generace rodičů a dětí, kteří by v tom chtěli pokračovat i na střední škole. Super. Tak přeju hodně spokojených dětí a spokojených rodičů samozřejmě a moc děkuju, že jste si udělal čas. Děkuju moc. A to je od nás pro dnešek vše. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se na viděnou zase příště.